jsme uprostřed hlubokého adventu, blíží se nám Vánoce. Vážení televizní diváci, máme v dnešním rozhovoru Britských listů evangelického faráře ve Varnsdorfu a v Rumburku, pana Richarda Vlasáka. A samozřejmě jsme v takové dosti podivné situaci. Covid nás stále ještě neopustil. Pořád je situace velmi vážná a jak to je, co vlastně, jak se máme stavět k tomu adventu a k těm nadcházejícím Vánocům, pane Vlasáku, pane faráři? No, pane Čulíku, je to určitá konstanta. Lidský život se koná v nějakém časoprostoru a abychom získali určitou stabilitu do našich životů, tak jsou rituály nesmírně důležité a nesmírně potřeba. Protože rituály umožňují člověku získat nadhled nad situací, nad tou situací, která jej zrovna teď svírá nebo v něm vyvolává prostě určité pocity nejistoty a strachu. Takže je důležité si advent a Vánoce připomínat, žít je. Ovšem otázka, jak ten advent a jak ty Vánoce opravdu prožívat. Protože samozřejmě ta většinová společnost nás tlačí k tomu, abychom je využívali jako svátky konzumu, abychom je vnímali jako svátky, kdy je potřeba spotřebovávat, kdy je potřeba víc a víc a ubírat. A vlastně z těch svátků, které mají velmi silný humanitní příběh, se stávají svátky, které vlastně jsou svátky nás samých o sobě samých. Latina říká, že člověk je tak trošku, doufám, že to nikdo nevezme špatně, že člověk je skurvený sám v sobě. Latinské slovo, které má později němčina, například termín známe do německého die Kurve, což je zatáčka, že ten člověk je sám v sobě zakřivený, že ten člověk sám vidí jenom sám sebe, své potřeby nebo svůj osobnostní rozvoj, ale nevnímá svět kolem sebe. A vlastně, když nikdo dá, znám to z mnoha domácností, že nikdo dává dárky nikoliv proto, aby dával dárky, ale by ukázal, podívejte se, jak já jsem dobrý, podívejte se, jak já jsem teďko tím, kdo rozdává tu radost. Ale to je přesně to, co by být nemělo. Ten dárek má být jakoby až v té druhé, třetí řadě. To podstatné a důležité je vnímání adventu a Vánoc. Když už člověk není křesťan, tak samozřejmě, co si z toho má vzít nekřesťan? Pro člověka, který je nekřesťanem, je to poselství o křehkosti lidského života, o nesamozřejmosti pomoci, o nesamozřejmosti sounáležitosti s druhými a o vděčnosti. To jsou věci, které bych v této souvislosti připomněl. Takže vy vnímáte Vánoce jako svátky solidarity, což je možná antipostkomunistický postoj, protože jako v postkomunistických zemích za těch 30 let se vypěstoval naprosto extrémní individualismus, že jo? Takže i když samozřejmě teda, já nevím, abychom to zase nepřeháněli, protože kdykoliv je nějaká v České republice opravdu závažná akce, závažný problém, tak lidi vyberou miliony korun, třeba já nevím, když bylo to tornádo na té Jižní Moravě a tak dále. Takže zase lidi v sobě najdou občas nějakou tu solidaritu. Ovšem je fakt, že teda Vánoce se staly snad skoro všude v Evropě takovým svátkem přežírání se, že jo? Říkáte to velice hezky. A tady jde o to, že ten individualismus, jak o něm mluvíme, je dlouhodobý problém evropské společnosti. Je to problém, se kterým se setkáváme zhruba od 80. let 20. století, souvisí paradoxně s příchodem neokonzervativismu v politice a neoliberalismu v ekonomické teorii. Neokonzervativismus v politické praxi a neoliberalismus v ekonomické teorii.
A kdy dochází k tomu, že je zdůrazňováno, jak je kdo silný, jak je kdo schopný, jak je kdo rychlý, jak kdo dokáže vypadat a tak dále. Což jsou jevy, které samozřejmě vytváří onen důraz na úspěch, důraz na výkon. Které mimochodem, ale a o tom se taky v Čechách zase tolik nemluví, oni v podstatě likvidují tu planetu. Jako existoval v Glasgow se nedávno konala jakási poněkud neúspěšná konference Summit COP26 a tam trošku se o tom teda hovořilo, ale jako sobecké státy se rozhodly, že nic dělat nebudou v podstatě. Takže, ale je fakt, že prostě neomezený růst a podpora nezřízeného konzumu akorát tu planetu prostě zlikviduje, což možná je do určité míry také varovná pověst Vánoc, že? Ano, jde o to, že my se o Vánocích setkáváme s tou vertikálou a horizontálou. Vertikála je vztah člověka k něčemu, co jej přesahuje v tom českém kontextu. Horizontála je něco, co nás vytváří spolu lidmi s druhými. A v příběhu Ježíše Krista se setkáváme s dvojím příběhem. Ježíš Kristus je člověkem, který se narodil do velmi nuzných podmínek, ale zároveň v tom jeho životním příběhu vidíme znovu a znovu ono boží velké ano člověku. Já vás přeruším, tady Británie je teďkon, nebo proběhlo nedávno velmi ostrá kontroverze ohledně těch uprchlíků, kteří se snaží dostat do Británie na těch vratkých člunek přes kanál La Manche a nedávno 27 z nich děsivým způsobem v ledové vodě toho moře zemřelo. Tak se hodně prostě hovoří o etických otázkách ohledně tohohle, ale také se ozvaly hlasy, že jako doháje, teď Francie je taky bezpečná země, proč se snaží do Británie, a já jsem vám viděl strašně krásný kreslený vtip, kde Josef a těhotná Marie hledají někde v Betléně ubytování a jakýsi majitel nějakého domu jim říká, no ale vy už jste minuli tamhle tu třetí ulici a ta je daleko bezpečnější než naše. Ano. Jinými slovy, už jste minuli místo, kde jste mohli požádat o ubytování a bylo bezpečné, tak co, jak nemáte nárok u mě? Ano, je to ten příběh Ježíše a Ježíše jeho narození, příběh Josefa a Marie k těmto paralelám samozřejmě vybízí. A je to jeden z aspektů. Ještě bych chtěl zdůraznit, to je velice důležitý aspekt. My jsme také mluvili o tom, že si můžeme uvědomit význam stvoření, tedy toho význam toho světa, ve kterém fungujeme. Když do českých Betlémů skrze proroky docestovali oslík a volek, tak se tím cituje samozřejmě starozákonní text, ve kterém se říká, osel i vůl znají svého pána. Jinými slovy, říká se tím, podívej se, člověče, tady, jak jedná ten Ježíš Kristus, jak bude jednat, jak se otevírá, jak místo toho, aby si nechal sloužit, tak sám slouží. A to je příklad pro člověka. Ten člověk se má tímto příkladem toho Ježíše, který se rozdává, který se smilovává a učí odpuštění a zároveň bojuje proti strachu. My už jsme si několikrát řekli v našich setkáních, že strach je nejdůležitější mocenskou oporou a v tom vánočním příběhu jde právě o překonávání strachu. Překonávání strachu z neznámého, vždyť k narozenému Ježíši přicházejí tři cizinci, tři mudrci, že ano? V pozdější tradici Kašpar, Melichar, Bartazar. Jde o překonávání strachu ze sociální propasti. Vždyť kolem toho právě narozeného Ježíše se shromažďují pastýři, tedy největší vyvrhalové z izraelské společnosti. Zároveň se to děje na okraji toho místa. To důležité a podstatné se i v našich životech neděje tam, kde bychom to očekávali ve světle reflektoru. Ale já bych řekl, že to důležité a podstatné se v současné době, kromě té hranice
mezi Francií a Británií odehrává něco podobného na té východní hranici Evropy, Bělorusko-Polské. Na uplotu mezi Polskem a Běloruskem, kdy na jedné straně vidíme činy solidarity, kdy prostě v některých městech se svítí, aby ti lidé zeleným svítí, světlem. Zeleným světlem svítí těm lidem, aby věděli, kudy se dostat do bezpečného prostoru. Polská evangelická diakonie pomáhá těm lidem tím, že jim dávají, najíst, tím, že jim dávají oblečení a k tomu se třeba chtějí připojit i evangelické sbory tady na území Čech, to znamená ve Vrchlabí, odkud ta iniciativa vzešla, anebo v Rumburku a Varnsdorfu. Zkrátka a dobře, vnímám, že tady je příběh, který má co říci i do dnešních souřadnic, jenom si jej nesmíme nechat sploštit a jenom si jej nesmíme nechat udělat jenom tu sladkou pohádku, příběh, který má vlastně ve své podstatě pointu, kterou známe. My se můžeme nechat znovu překvapit vánočním příběhem. Ale to znamená z naší strany být otevřený a také z naší strany to znamená odvahu vidět ten příběh jinak. Vidět ten příběh z perspektivy právě toho malého narozeného dítěte. Mně se velice líbí, jak Alexander Sasha Fleck ve své knižce Parabible uvádí narození malého Ježíše do českého prostředí, do oblasti pod, v Berouně, pod mostem se narodí malý chlapec, dají ho do krabice a ti, kteří k němu přicházejí, nejsou žádní vašnostové, ale jsou to popeláři, kteří se radují nad právě narozeným dítětem. Jestli toto není správné převyprávění toho příběhu, jestli toto není ten to, co nás má vytrhnout z toho našeho, z té falešné jistoty. Já jsem mluvil na začátku to, o tom, že Vánoce nám mohou přinést určitou ritualizaci a skrze tu ritualizaci určitý klid. Ovšem nesmí to být klid sebestředný, zahleděný do sebe, klid, který je falešný. No tak se nad tím zamysleme trošku, když teda uprostřed těch našich vánočních konzumních jídel, snad to nemusíme tak přehánět. Pane faráři, děkuji vám za vaše slova. Vážení televizní diváci, přejeme vám pokojný zbytek adventu a pak hezké a rozumné ty nadcházející Vánoce. Děkuji vám za pozornost. Naschledanou. Naschledanou.